středeční cestě. Co je dobré? To je to divadlo, víš, pořád. Ano, tak jak je bylo nahlášeno, to nejlepší zlatý hřeb dnešního odpoledne, ulička se zrádcem. Takže se dočkáte, samozřejmě otrlé povahy. Tam nevidím. Nevidím táto. Už tam, já to nevidím. Takhle vidíte, ano, důstojník dává povel k tomu, aby každý voják vytáhnul láčtok, to znamená napiják, a tím ho budou řezat. Já to chci vidět. Samozřejmě ho povedou, uvidíte, a protože je to náš kamarád, takže si dokážete představit, že ho rozhodně nebudou šetřit. Zrádce. A někteří si... vidím, a chodská sekce pluku vytáhla čagany, no potěžkoště teda. Pánové, do polomrtva, jo, aby jsme ho tady nemuseli zahrabávat. A takhle probíhala klasická ulička, byl to jeden z trestů, samozřejmě v jakýkoliv armádě, nejenom té rakouské. Teď jsem to říkal, všetci to nebudou. No, já se málo kdy pletu. Víte, jak to je? Když máte kamarády, nepotřebujete nepřátelé. Občas. A předem upozorňuji, že polštář na zádech nemá a na řiti taky ne. No, vidí, ono se to, no, je to oblíbený sport. Všichni vojáci jsou z Čech, Morav, Slezska a naši kamarádi z Bavorska, Francie a Polska. Děkujeme a pozor a někdy zase příště. Abych nezapomněl, samozřejmě po bitvě budou rozdělováni
medaile a ty nejodvážnější vojáci budou dekorováni. Čo, opačnou stranu.